Je tu 7. týden roku 2004 a s ním i zprávy z Trakonické televize, tentokrát v trochu netradiční podobě. A co tedy uvidíte? Místo obvyklé reportáže vám tentokrát nabízíme medailon, který jsme natočili u příležitosti 80. folkloristy a spoluzakladatele dudáckých festivalů ve Strakonicích Josefa Režného. A po přehledu kratších zpráv se podíváme do sportovní haly ve Strakonicích, kde vyvrcholil dlouhodobý turnaj o pohár ekonomických služeb v halové Kopané. Neuvěřitelné osmdesátiny v minulém týdnu oslavil významný český folklorista, zakladatel a dlouholetý umělecký vedoucí prácheňského souboru, hudební pedagog a sběratel lidových písní Josef Režný. Strakonická televize připravila medailon tohoto muzikanta, který se významně zapsal nejen do dějin lidových tradic Prácheňska, ale i do historie českého folklóru. Tato píseň mohla dávno zapadnout prachem zapomnění a nikdo by si ji už nikdy nezaspíval. Jenže díky nadšení jednoho muže se tak nestalo. A písní se stejně šťastným osudem, jako měla tato, bylo dokonce víc než 1700. V minulém půlstoletí je na Prácheňsku se sbíral Josef Režný. Desítky let navštěvoval města i vesnice v jihozápadních Čechách, aby se od často velice prostých lidí, lidových zpěváků, dozvídal už takřka neznámé texty a melodie. Krlák je šelma velká, zamázal chalupníka, potom se rozmyslel, jak by jej očistil, hodil ho do rybníka. Začal jsem sbírat asi tak kolem roku 50 a první zápisy jsem pořizoval vlastně v práci. Já jsem byl tehdy zaměstnaný v okresní národní pojišťovně a měl jsem na starosti sociální důchody, to znamená, že ty staří lidé, kteří nebyli pojištění, přicházeli žádat, já jsem s nimi vyplňoval dotazníky, no a přitom jsem se vždycky zeptal, jestli taky rádi zpívají, a tak se navazovaly ty kontakty a došlo k těm prvním písničkám. Při těchto výzkumných cestách, které podnikal pěšky, na kole nebo později i na motorce, se Josefu Režnému podařilo sesbírat nejenom stovky písní. Od pamětníků, z nichž někteří ještě zažili dobu rakousko-uherského vyrovnání, rovněž zaznamenal 76 lidových tanců. Protože jsme tehdy byli krátkou dobu spolu, tak jsem se mohla zapojit do pomoci mému manželovi, který začal jezdit po obcích tady na Prácheňsku a začal sbírat písničky. Já jsem mu přitom pomáhala při zapisování textů, zatímco on dělal tu důležitější práci s notami, a doma jsem potom pomáhala to přepisovat. K záchraně nesmírně ceného kulturního bohatství, které na Prácheňsku vytvořili spousty generací, přitom tak trochu pomohla náhoda. 18-letý Josef ještě jako student Strakonického gymnázia byl členem místní dudácké kapely, kde hrál na basu. Po válce si odsloužil 2 roky na vojně, oženil se a v roce 1949 s kamarády a známými založil prácheňský soubor písní a tanců. Prácheňáci se tehdy víceméně z recese přihlásili na poslední chvíli do soutěže tvořivosti mládeže. Vyhráli okresní i krajské kolo a postoupili až do celostátního finále v Brně. V Brně byl v porotě vzácný člověk, to byl profesor Karel Plicka, který hodnotil jednotlivý soubory a nám teda, když jsme přišli na řadu, říkal: přátelé, je to hezký, že děláte, že se věnujete lidové písni a tanci a muzice, ale to, co jste předvedli, tak to je lidová opereta v dobrém slova smyslu. Takhle se to dělat nedá a bylo by třeba, abyste se zaměřili víc na terén, abyste jezdili po vsích a poznáte, jak ty lidi zpívají, jak ty lidi uvažují. Režný byl fascinován bohatstvím a rozsahem lidové kultury na Prácheňsku. Začal hrát na dudy, řídil prácheňský soubor a dál se věnoval sběratelské činnosti. Její výsledky byly hnacím motorem souboru. Ten se postupně rozrůstal o nové a nové členy. V polovině 50. let, okouzlen návštěvou folklorního festivalu Moravské strážnici, začíná Režný připravovat jihočeské slavnosti písní a tanců. Úvodní ročník slavností se ve Strakonicích konal v roce 1955. Zúčastnilo se ho 15 jihočeských dudáků.
V zápětí přišel nápad, že by bylo vhodné brzy svolat dudáky z celé republiky. O rok později se v tehdejším Strakonickém kně svět sešla téměř 50 dudáků z Čech, Moravy a Slovenska. Důležitý bylo, že se taky zúčastnili nejstarší tehdy žijící dudáci, dokonce účastníci ještě národopisné výstavy z roku 1895, což byli unikátní lidi pro nás tenkrát. Tehdy ještě možná Josef Režný netušil, že se mu právě dudy, nástroj, který má 5000 let dlouhou tradici, stanou životní láskou. O dudách v následujících letech napsal několik publikací a podrobil je pečlivému výzkumu. Navštěvoval různá muzea, proměřoval jednotlivé díly dud a porovnával exempláře, ke kterým shromáždil dostatek podkladů. Jeho české slavnosti písní a tanců sice v roce 1961 po zásahu zhora skončily, ale Prácheňák dál koncertoval po republice a zajížděl i do ciziny, včetně západních zemí. Členem souboru byl také Karel Vaniček, zpěvák a tanečník, který s prácheňským souborem vystupoval od roku 1953. Díky kontaktům Pepíka Režnej jsme viděli velký kus světa za železnou oponou, kam se tenkrát málo kdo dostal. V roce 1967 Strakonice slavili 600. výročí od založení města a v souvislosti s tím se opět začalo mluvit o pořádání folklorních festivalů. Bylo ale třeba vymyslet, kde se desítky zpěváků, hudebníků a tanečníků představí veřejnosti. Já jsem tenkrát na výzvu tehdejšího starosty se pokusil udělat, mluvil jsem o tom, jako jak by si to představil třeba v Zámecké zahradě. No, on říkal, no tak to hoď na papír, tak já jsem vytáhl kus toaletního papíru a na tom jsem prostě naskicnul, jak si představuju prostě to podium a nevím, jak to řešení. No a on mi ten kusek toho papíru sebral a dal to do nějaký kanceláře a teď z toho vypracoval takový základní projekt toho, jak to by mělo vypadat a to vlastně v podstatě dozrálo do toho stavu dnešního, kde tam je vlastně amfiteátr. Slibně se rozvíjející projekt mezinárodních dudáckých festivalů už následující rok, tedy v 68., přibrzdila okupace Československa. Josef Režný, tehdy pracovník okresního domu osvěty, ještě dostal odměnu za přípravu posledního festivalu v létě 69, aby byl o několik měsíců později ze zaměstnání propuštěn. S příchodem normalizace nastaly Režnému těžké časy. Práci nakonec sehnal až ve Volyňském muzeu. S měsíčním platem 1700 korun. Navíc se nemohl podílet na přípravě dalších dudáckých festivalů, ale přece jen zůstal šéfem Prácheňského souboru a veřejně s ním vystupoval. Navzdory různým nepříznivým vlivům, který v průběhu doby se objevovaly a který působili nesnáze, jsem soubor prakticky neopustil, zůstal jsem pořád se souborem a bylo to hezký, že soubor zůstal taky při mně. Koncem 80. let minulého století vládnoucí režim ztrácel na síle. Režní byl sice dál místním rebelem, který se nerozpakoval veřejně vyjádřit svůj názor, ale přeci jen už tolik nevadil jako na počátku normalizace. V roce 1989 se dokonce opět stal členem programové rady festivalu a posléze také jejím předsedou. Samozřejmě, že v minulosti bylo všelijakých chvílek, který byli naplněni starostmi anebo nedorozuměním a tak, jak je to v každém životě, tak bylo střídavě oblačno, ale časem, jak jsme taky nabírali věkem určitého nadhledu a trpělivosti a nechci říct moudrosti, ale tak jsme nakonec zjistili, že ten náš život byl krásný. I v 80 letech zůstal Josef Režný uměleckým vedoucím celého prácheňského souboru. Vedle toho působí jako sbormistr pěvecké části Prácheňáku. Dál chodí dvakrát týdně na zkoušky souboru do Městského domu kultury a od zpěvaček neopomene čas od času zajít i k muzikantům. Kromě toho chystá dvě knihy o dudách a dudácích. Jezdí po přednáškách, čile koresponduje se zahraničními soubory. Jen s trochou smutku v hlase občas připomíná, že dosud nenašel nikoho, kdo by této oblasti kultury propadl tak jako on před více než půlstoletím. Já nejsem schopný interpretovat svoji sbírku po stránce textové. Prostě já to vždycky zapomenu hned. Ale naštěstí si je to zapsaný, takže
A v souboru naše holky zpívací, ty se to naučí rychle a lepší, než bych to udělal já. Pak máme zase radost toho, že to je hezká písnička, která zní dodnes. A teď už k dalším zprávám. Strakonická radnice zvažuje, jakým způsobem využít volný prostor, který vznikl po zbourání zchátralého domu v Bavorově ulici. Jednou z možností je i založení malého parku. Vedení městského úřadu nevylučuje, že k této otázce připraví anketu. Svoji senátorskou kancelář otevřel v prvním poschodí budovy Všeobecné zdravotní pojišťovny v Mírové ulici Josef Kalbáč. Senátor bude ve Strakonicích přítomen vždy každé první a třetí pondělí v měsíci, a to od 8 do 15 hodin. V ostatních dnech tu občané najdou alespoň jeho asistentku, která může kontakt s Josefem Kalbáčem zprostředkovat. Humanitární středisko Českého červeného kříže ve Strakonicích sídlí v nových prostorách. Slavnostním přestřižením pásky a minidražbou bylo uvedeno do provozu humanitární středisko, které změnilo svoje působiště. Až dosud sídlilo ve sklepních prostorách budovy Všeobecné zdravotní pojišťovny v Mírové ulici. Od pátku 6. února ho už lidé najdou na atraktivnějším místě, a sice v bývalé prodejně papírnictví v témže objektu. Středisko nabízí potřebným ošacení, boty, hračky i nádobí za symbolickou cenu. Lidé z místního azylového domu dostávají tyto věci zdarma. Podle ředitelky úřadu oblastního sdružení Českého červeného kříže Heleny Mocové-Linhartové jdou peníze, které v průběhu roku střádají vesměs po 5 korunách, na provoz právě humanitárního střediska. Dopravu na frekventovaném výjezdu ze Strakonic ve směru na Strážný mají v budoucnu řídit semafory. Radnice počítá s vybudováním 2 světelně řízených křižovatek v místech, kde na komunikaci Volinská navazují ulice Hraniční a Tovární. Ještě letos vypracují odborníci projekty obou křižovatek, termín jejich výstavby však dosud není stanoven. Podle vedoucího odboru dopravy Václava Bíčka bude letos zahájena stavba kruhového objezdu na křižovatce Podsrpenská a Volinská. Teprve po jejím dokončení bude možné posoudit, nakolik se v těchto místech zlepšila plynulost provozu. Následným instalováním semaforu dojde k ještě rychlejšímu a přitom bezpečnějšímu průjezdu této části města. Odpadnou dlouhé kolony čekajících automobilistů i nebezpečné situace, při nich jsou ohrožováni chodci. Smutný osud čekal 6 malých hravých štěňat, které neznámý člověk zanechal v papírové krabici pod mostem Jana Palacha. Naštěstí tesknící chlupatá klubička našla včas mladá žena a odnesla je na služebnu městské policie ve Strakonicích. Tam se o ně několik dnů starali strážníci a konce minulého týdne je převezli do psího útulku v Písku. Štěňata kříženci jsou přibližně 2 měsíce stará a ještě vyžadují starostlivou péči. 3 psíci a 3 fenky by jistě rádi našli nový domov u lidí, kteří mají vřelý vztah ke zvířatům. Pokud by se mezi diváky Strakonické televize našli ti, kteří se rádi některého z odložených štěňat ujmou, můžou volat na telefonní číslo píseckého psího útulku 382 26 56 68. Slavnostní vernisáží byla v prostorách společenského sálu Schmidingerovy knihovny otevřena výstava prací žáků pomocné školy. Písničkami si děti sami zahájili prodejní expozici, na které vystavují zejména malované obrázky, keramické kachle a sošky. Pokud chcete přispět koupí některého z dílek na rozvoj dětských aktivit žáků pomocné školy, zastavte se ve Schmidingerově knihovně do pátku 13. února. A teď už tradiční sportovní příspěvek. Spousta pohledných zápasů byla k vidění během poháru ekonomických služeb v halové Kopané. Tato akce opět na palubovku sportovní haly ve Strakonicích přilákala desítky dětí a sportovců seniorského věku. 6. ročníku turnaje, jehož motem zůstává heslo Seniori a mládež proti drogám, se tentokrát zúčastnilo 7 dospělých a 6 mládežnických týmů. Soutěž, která je pro mnoho výkonnostních i rekreačních fotbalistů příjemným zpestřením zimní přestávky, začala už v listopadu a vyvrcholila na konci ledna finálovými zápasy. V kategorii dospělých přitom mohli nastoupit pouze 40-letí a starší muži. Na výjimku byla povolena účast 2 mladších fotbalistů. Úroveň hry se určitě rok od roku zlepšuje
A zejména v té kategorii seniorů je vidět, že ta jednotlivá mužstva spolu hrají už pár let, takže se zlepšila souhra, ty hráči, kteří třeba nebyli zvyklí hrát na to pod střechou, si na tu halu zvykli. A myslím si, že konkrétně v tomhle ročníku jsme tady viděli řadu velice, velice kvalitních utkání. V žákovské části turné nebylo až do poslední chvíle jasné, kdo si ze Strakonic odveze celkové prvenství. Bodové rozdíly v tabulce totiž na prvních pěti příčkách zůstávaly minimální a rozhodnout mohla každá chybička. Nakonec se štěstí přiklonilo na stranu družstva z Volině, které v závěrečném zápase po dramatickém průběhu zdolalo sousedovickou Vestru těsně 2-1 a mohlo se radovat nejenom z poháru, ale i ze spousty hodnotných cen. Po úvodním dne turné jsme to opravdu nečekali, jako jsme byli skoro poslední a nedařilo se nám, až potom ten druhý turnaj, to jsme začali zvedat a nakonec jsme to i vyhráli. No. Přehlednější byla situace v kategorii dospělých. Po úvodní části, která se odehrála ve dvou skupinách, do finálové čtyřky postoupily týmy Protomu, SK Strakonice, Volině a Neumacku. Zatímco posledně jmenované družstvo svým soupeřům nestačilo, zbývající tři týmy většinou sváděly vyrovnané souboje. Nakonec putovní pohár ředitele Stars nad hlavu zvedli borci Protomu, kterým k prvenství pomohla bonifikace ze základní části. Druhé byly Strakonice a třetí Volině. Podařilo se nám to vyhrát asi díky tomu, že jsme měli vyrovnaný manšaft a dobrýho brankáře. Skutečně obdivuhodný výkon podal golman strakonického týmu Ivan Čech. I když je mu už 68 let, ani tentokrát se neváhal postavit do branky proti soupeřovým dělovkám. Já se toho turnaje ekonomických služeb zúčastňuji od prvního ročníku a myslím si, že je to s účastí na tomto turnaji i třeba v tom pokročilém věku stejné jako s každou jinou činností. Nesmíte přestat. V momentě, kdybych přestal, tak už se velice těžko dostanu zpátky na palubovku nebo do té formy. Čili z hlediska jaksi lásky k tomu fotbalu se chci zúčastňovat každého dalšího a dalšího ročníku. A jsme téměř u konce tohoto zpravodajského bloku. Na závěr bych vás chtěla upozornit, že v posledním únorovém týdnu se v rámci kampaně 30 dní pro neziskový sektor koná týden otevřených dveří neziskových organizací. V tu dobu budou jednotlivé organizace ve svých sídlech propagovat svoji činnost. A ještě drobná změna v našem kabelovém vysílání. Na četné žádosti diváků jsme se rozhodli po aktuálním zpravodajském bloku vždy zařadit ještě reprízu vysílání z předchozího týdne. A to je tentokrát opravdu všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se opět na viděnou.